pokusil vzít Spektra. Právě udělat jenom gesto na vysvětlenou. A on se na to podívá a řekne, co vlastně jste zač? A najednou jedno velikánský oko začne dívat do té místnosti na vás všechny. A kolem toho zamodrá to celý a objevují se maličký blesky. A všichni slyšíte. Našel jsem vás. Všechny vás vidím. A teďka je to zvedne a začne to s nima točit. Vás ne, vás jediných se to nedýchá. Jo, jsme v pohodě. Všichni ty kostlivci se rozpadnou okamžitě. Jeden blesk, druhý blesk, třetí. Prostřelí to těma davama a všichni začnou se rozpadat. A tady to dneska ukončíme.